Dámy a pánové, já vás vítám ke třetí výstavě Pavla Brázdy v této galerii, ke druhé výstavě tady v hlavním patře. Je mi to velkým potěšením, jako vždy s Pavlem spolupracovat. Je to i částečně velice vyčerpávající. Do poslední vteřiny jsme ještě tiskli nějaké katalogy a dělali popisky a tak dále, takže není možná všechno úplně dokončené, ale téměř ano. Pavel, myslím si, že zase překvapil něčím, na čem jsme původně vůbec nebyli domluveni, ale udělal si výstavu, myslím, že úplně fantastickou. A za to mu děkuju a předám rovnou slovo, poněvadž myslím, že on nejlépe vysvětlí svoje dílo a to, co touto výstavou chtěl vyjádřit. Vážené dámy a pánové, vážení a milí přátelé, já vás nebudu zdržovat dlouhou řečí a nebudu mi nic vysvětlovat, protože taková věc může trvat nadmíru dlouho a je možný nahradit to jinak. O povaze těch nových obrazů, o tom, jak vznikají a jak je možné si je dobře prohlídnout. To jest nikoliv z toho prvního dojmu, jaké je možné při vedení stáži, ale především v klidným a pokojným prostředí galerie, pokud možno vidu prázdný. A vůbec o této instalaci a o tom, jak vznikala a tak dále, napsal můj blízký přítel a přední znalec mýho díla, Přemysl Rátor, takový úvod do této výstavy, který jsme dokončovali dnes v noci. Dopoledne jsem ho se Šimonem a svým vnukem dokončil, nadiktoval jsem mu to a před asi 4 hodinou ho Věra přinesla už hotový, takže ten tady je k mání a doporučuji ho přečtení. Já z tohoto katalogu vlastně použiju jenom to aktuálně nejdůležitější, to jest jeho takový dodatečně přidaný závěr. V závěru tohoto našeho úvodu do výstavy píše Přemysl Rátor, dopisovaného a dále pravděpodobně vyrobeného, jak se s Brázdou stává v poslední chvíli, den jejího zahájení, k čemu skutečně došlo. Děkuje její autor touto cestou všem svým spolupracovníkům a přátelům, bez kterých by vzniknout nemohla. Především našemu milému a váženému příteli Petru Šimonovi, který svou galerii zcela otevřel Brázdovi poněkud hrozivému svobodnému podnikání a omezil se na to, že mu byl v jeho organizaci prakticky nápomocný. Dále studiu Sluka, to je Ondřej Slukovi, Ondřej Filmovi i třetímu Ondřeji, který jim v tom vypomáhal, že s nasazením svých životů a času denního i nočního vyrobili v krátké době tu spoustu grafik i obrazů, zatím alespoň v jednom exempláři. Těch obrazů i těch grafik je tady přibližně asi 100 plus 100. A také panu Miroslavu Pešovi, který v neméně krátké době vytiskl
první serigrafie velkého astronauta, původně objednaného jako zvláštní cena respektu v rámci udělování ceny Jindřicha Chalupeckého a k tomu příležitostně i tu dnes už klasickou kůzi s hadí žerou. A dále svému kolegovi Bohuslavu Doležalovi, malíři a grafikovi i zručnému řemeslníku, s kterým Brázda, jak je jejich osvědčeným zvykem, společně instaloval obrazy tak, jak je rozvrhl i jak tomu Bohuslav dál přispěl k upřesněným stanovením a dodržováním základního řádu zhodně přivedeného k určité míře dokonalosti. Brázda děkuje i své ženě, malířce Věře Novákové, která převzala rozesílání části pozvánek i další praktickou pomoc. A také svému vnuku Šimonu Trifajovi, který dnes dopoledne v poslední chvíli dopisuje na počítači podle mého diktátu druhou část textu, který jsem s Brázdou ručně dopsal po skončení instalace dnes po půlnoci. Dopsáno 6. listopadu 2011 Přemysl Arátov. A já vám teda společně s Přemyslem Arátorem děkuju za to, že jste přišli a vítám vás. Tím je výstava prohlášená za využijeme oranžové.
Gracias.